Tak ahoj. Tak jsme opět v Břeclavi, kde jsme 2. dubna skončili. A navážeme na stezku českém z Břeclavi směr Znojmo. Dneska bychom chtěli ujít až do Pavlova, vodní nádrží Nové Mlýny. Takže uvidíme, jak nám to půjde. Po půl hodině hledání restaurace v Břeclavi jsme až na konci, vlastně dá se říct, v chodce Břeclavi našli tady tu nějakou sportovní hospůdku, Meteor Legasta, a tady si chvilku odpočíneme. Super. No, cesta z lednice směrem k Novým Mlýnům. Máme tady opět nekonečnou asfaltovou cestu. Neskutečný, vycházíme z lesa. Je to vůbec možný? Nekonečný občerstvení, jo, možná, že jo, zavřený. Svítí, svítí slunce nad hlavou, nad hlavou, svítí až se zelená. To musím zdokumentovat. Po 25 kilometrech jdu poprvé do kopce. Já najednou koukám, že půjdeme za chvilku asi do hor. Dobrý hory, nemám tady mačky. Nádrž Nové Mlýny. Tak tady jsme se ráno probudili s Rokým. Teda jsme tam zapařili trošičku v tom Pavlově pod náma. No a tady jsme si v tom výklinku ustlali tady.
Roky ještě spínká. Ještě vyspínká. Jo, Roky, já už půjdem. Dobré ráno. Hevlíně. Bylo to teda opravdu po ty silnici asfaltový peklo teda. Takže po 16 kilometrech opouštíme asfalt. Máme to asi 5 km do Jaroslavovic. Tak uvidíme, jak to bude teď. Tam holba, správně vidím holba. Asi nějaký vodácký kemp. Tak to je super. Ranní probuzení na Vinici. Hamza nemůže mluvit vůbec. Slyším, vole. Haló? Vidět? Vidět. Neděle, půl jedný, na Spektroloči ve Znojmě, takže etapu Břeclav v Znojmě máme za sebou. Doufám, že už nás čeká jenom samý lepší cesty než samý asfalt.